Moderní společnost je přímo závislá na vývoji technologií, inovaci procesů a realizaci revolučních myšlenek a konceptů. České vysoké učení technické díky svým studentům disponuje značným množstvím kvalitních projektů, ve kterých vidí realizační potenciál. Cesta od nápadu přes koncept, testování až po realizaci je poměrně dlouhá a pro samotné autory i značně finančně náročná. Bez projektu Koncept Praha by mnoho skutečně užitečných inovací mohlo zůstat ve fázi nerealizovaného konceptu. Jmenuji se Petra Kalinová a jsem projektovým manažerem projektu Koncept Praha. V rámci projektu Koncept Praha jsme ověřovali životoschopnost inovativních nápadů z různých oborů, jako jsou například úsporné stavební technologie a nakládání s odpady. U vybraných projektů jsme předpokládali realizovatelnost a následné využití pro zlepšení kvality života v naší metropoli. Dopravní infrastruktura, úsporné stavební technologie, civilní ochrana nebo bezpečnost občanů. To jsou jen některé z oblastí, kterých se inovace týkají. Praha se tak díky ověřeným technologiím může neustále vyvíjet a modernizovat. Tento projekt byl realizován za přispění Pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha pól růstu České republiky.